Město Terezín se nejkrásnější svátky roku rozhodlo oslavit v pevnosti. V nově zrekonstruovaném Kavalíru 2 tak celé jedno odpoledne probíhal adventní jarmark a hudební i divadelní představení. Do organizování programu se díky výzvě radnice mohl zapojit prakticky kdokoliv. Přestože zprvu byly obavy, jak vůbec první Vánoce v pevnosti dopadnou, trhovců se přihlásilo dostatek a spolu s pořadatelem vytvořili krásnou a neopakovatelnou akci. Vyvrcholením programu bylo vystoupení dětí z místní základní a mateřské školy a posléze rozsvícení vánočního stromu. Tento akt měl slovem doprovodit starosta Terezína Daniel Trapany, ale nakonec ho nahradila místostarostka města Hana Rošcová. Ta ve svém projevu připomněla podstatu Vánoc a popřála všem hezké svátky. Já vám všem, vážení přátelé a spoluobčané, přeji krásné Vánoce. Prožijte si je v rodinném kruhu se svými blízkými. Mějte radost z rozářených očí svých dětí a svých vnoučat. A prosím, abyste si uvědomili, že ohleduplnost a laskavost jsou vlastnosti, které nám dneska někdy chybí. Děkuji vám všem a krásné Vánoce a nový rok!